Kalkatě večer 12. června 2023 byla mladá žena jménem Priya na cestě domů po dlouhém dni ve své nové práci. Měla sny o světlé budoucnosti a byla nadšená životem, který budovala. Ale toho večera se vše změnilo. Když Priya kolem 20:30 kráčela tichou ulicí, napadla ji skupina mužů, odtáhli ji do temné uličky a zranili ji způsoby, které by nikdo nikdy neměl vydržet, křičela. Ale nikdo nepřišel na pomoc. Její svět byl v tu chvíli zničen, cítila se sama a zlomená na těle i na duchu. Dny, které následovaly, byly plné nesnesitelné bolesti. Priya nemohla najít sílu mluvit o tom, co se jí stalo, její rodina byla zdrcena. Když se to 15. června 2023 dozvěděla. Ale nejvíce je ranilo. Jak úřady nezasáhly, policie nepostupoval dostatečně rychle a případ zůstal viset bez pocitu naléhavosti. Do 1. července 2023 se případ sotva pohnul kupředu. Jak čas plynul, Priya se změnila jasná a nadějná žena, kterou kdysi byla. Byla pryč, už neviděla svět s nadějí, její jizvy nebyly jen na jejím těle. Ale hluboko v ní případ se vlekl a Priyin boj za spravedlnost se zdál nekonečný, její bolest se stala symbol toho, čím každý den prochází tolik jiných žen. 10. srpna 2023 případ převzal Ústřední úřad pro vyšetřování. Ale už bylo příliš pozdě, násilníci byli dopadeni 20. srpna 2023. Ale to už nikdy nemohlo napravit škodu, kterou způsobili. Priyin život byl zničen. Fráze zdržování spravedlnosti je spravedlnost odepřená nebyla nikdy pravdivější. Zatčení násilníků nedokázalo vyléčit roky utrpení, které Priya vydržela. Systém jí selhal, bolest z čekání na spravedlnost byla horší než samotný zločin. Hněv, který Priya cítila,